tady vlastně jsou začátky, díky čemu já jsem osobně začal jakoby skateovat. A pak je asi nejprovařenější jakoby ze všech Hawk 2, 3, byla 4, pak máš Undergroundy, pak máš za mě nejhorší díl, ale lidi ho mají nejradši, ale Underground 2. Island, vlastně byl ten projekt 8, tohle je vlastně ten Proving Ground. To bylo původně jenom na víčko, byl Downhill Jam. Pak vzniklo tohleto, co nikdy v životě nemělo vzniknout, Hawk 5. Tak je tahleta trasherovka, Disney Skate. Což je vlastně jakoby předělaný Hawk 4, ale máš tam baza rakeťáka, Lvýho krále, Tarzana, prostě úplný frajery jako. Dokonce existuje jako i Simpson Skateboarding. Tohle je vlastně od EA první snad skateová hra. Skate 1, Skate 2, Skate 3. Nintendo 3DS byl skate i na Hawka. Sean White Skateboarding, Sean Palmer pro snowboarder, Matt Hoffmana pro BMX, RSSX, X Games Winter Snowboarding, mám jako vlastně BMX XXX, série Amped. Dokonce se mi podařilo to mít podepsaný i od Absintu, když tady měli a točil jsem jim premiéry, tak pak zároveň byl další díl, Big Air Edition, tohle ten Sean White Snowboarding, No Fear Mountain Biking. Hele, já paradoxně spíš sbírám jakoby ty extrémní, ale mám toho jako docela dost. Hele, samozřejmě, kdyby někdo měl nějakou snowboardovou nebo skateovou hru, kterou nemám, tak platím zlatem, jo, jako.